Prostě péro, zdravíte Nero a já vás vítám při sledování dalšího videa na mém kanále a jo, můžete slyšet po 100 letech můj pozdrav. Každopádně napište mi do komentářů, jestli chcete, abych ten pozdrav stále používal v následujících videích. Každopádně dneska se podíváme na ty nejlepší, ale podíváme se na další animace na Scary Teacher, protože minulé dvě videa vás fakt moc bavily, tak jsem si řekl, že bych vám natočil ještě třetí, jelikož tam autor přidal novou animaci. Takže v tomhle videu si ukážeme zase dvě animace klasicky. No a ještě bych vás chtěl poprosit o jednu takovou věc. Bývá mi necelých 100 followů na Instagramu do 25 tisíc, takže bych byl strašně moc rád, kdo z vás mě ještě nesleduje, aby mi ten follow hodil, popřípadně pokud byste mě sdíleli na vašich Instastories a já bych vám třeba na oplátku sdílel na svých Instastories. Byl bych moc rád, pokud byste mi k tomu číslu pomohli, abychom to dneska ještě hitli. No a pokud tenhle kanál ještě neodebíráte, tak určitě přihlašte odběr, protože jsem si všiml, že většina uživatelů, co tohle video sledují, nebo celkově ty videa sledují, nejsou odběratelé, takže pokud na tohle video právě koukáš a ještě u mě nemáš odběr, tak ho tam rychle dej, jo? Rychle ho tam nabombej, ne nabombej, nabombuj a zaškrtni si zvoneček, aby ti neuniklo žádné nové video. No a jak už jsem řekl, v tomhle videu půjde o dvě animace na Scary Teacher a já to nebudu asi nějak zdržovat, protože jsem na ty animace stejně zvědavý jako vy a co říkáte na hranici 2000 lajků do 24 hodin? Dáme to pro další animace, pro natočení další nabité reakce na animace Scary Teacher? Já si myslím, že jo. Takže jo, díky moc. Každopádně odstartujeme tohle video zase klasicky s placákem a jdeme na to. Takže jo, 3, 2, 1, teď. Komando! Komando! Jestli chceš, tak mě můžeš podpořit zakoupením členství, které máš v popisku tohohle videa. No nic a užij si tohle video. OK, ještě vám chci strašně moc poděkovat za veškerou aktivitu na tomhle kanále, jste strašně super a fakt jsem moc rád, že vás moje videa baví. Každopádně první prank nebo první animace se jmenuje Deník prank. Jo, učitelka tam sedí se svým smartphonem na její dřevěný posteli a my se jdeme na to rovnou podívat, protože jsem zvědavý, jak ji tedy vyprankujeme a celkově jak ta animace vlastně bude udělána. Takže jste připraveni stejně jako já? Já doufám, že ano, protože jdeme na to. Tak jo, pančelko, oh shit, ona kouká na své video. Ona kouká, jaký tam asi zlídnutí a jak moc se to video všem líbilo. Oh shit, jasně, tady vyknokautovala ice creama. To bych do paní Šalky nikdy neřekl, ty vole, že umíte taekwondo. Jako mi ho swipeuje tam dál. Vidíte? Přesně, tohle je přesně to, co teďka nezapomeňte udělat, pokud tohle kanál ještě neodebíráte a nemáte tady zaškrtlej zvoneček. Přesně to, co tady udělala paní učitelka, vám to pustím ještě jednou. Podívali, přesně tohle, nabomběte tam ten zvoneček a odběr. Tak jo, pančoka si šla dát šlofík a teďka přichází řada na mě. Jsem tady přímo rovnou ze školy, si to tam cupitám a budu tam sám nebo tam s mojí kamarádkou. Jinak psali jste mi hodně, ale fakt hodně zajímavý jména pod minulou reakcí a psali jste mi, jak jsem normálně jmenuji, akorát já jsem idiot, teďka nevím, jak jsem, teď jsem to úplně zapomněl. Vám, že to nevadí, ale děkuji moc. Nevím, proč tam tak zabrzděl, kdyby tam přijelo auto. Okej. Tak jo, ukaž Niku, co budeš dělat, Jak už jsem říkal, deník prank, nevím, co jako by s deníkem tam chce udělat, ale koukal se, jestli spí, okej. Pane člověk, tam má zamčený dveře ve skříni, ty vogonu, já bych mě zajímal, co tam má v té skříni, že má zamčenou. Okej, takže první věc si bere mobil, to je okej, ale pane člověk strašně chrápe, proč chrápe sakra jak nějaký 40letý chlap? WTF? Tak jo, vem mi ten smartphone a... Sakra, my jsme ukradli mobil. Pančoka to nevšimla, okej, okay, tak to je aspoň dobrý, ale... Niku? Jak je možný, že znáš její heslo? Ne, nezná, ono typuje. Jaký může být heslo? Jasně, přemýšlej. A asi už ho to napadlo. Jo, teď volá. Zajímalo by mě, co jí říká, ale se jí ptá na to, jaký má heslo. Dobře, tak neptal se jí na to, jaký má heslo, ale řekl jí, aby přišla za ním. Okay. Teďka jí to řekl úplně všechno, dobře, a ona přemýšlí, ona je ta chytřejší bych řekl, protože jí to napadlo rychleji a jdou to nějak zjistit. Jo, oni jsou, sakra, tam je tabule. Jasně, je to v kuchyni, ale proč tam má sakra učitelka tabule v kuchyni, to tam vůbec nesedí. What the fuck, jako jestli i normální učitelky, které někde bydlí, jo, samozřejmě učitelky bydlí v nějakých barácích, ale pokud i normální učitelka, třeba učitelka matematiky nebo dějepisu, má sakra tabule v kuchyni, To je hodně divný, ale tak jako já jim to neberu, jako jo, asi rádi učí prostě v kuchyni, jo. Prostě víte co, vstane jejich dítě, jde se rovnou na snídá, zarovnou tam hodí nějaký ty matematicky příklady a tabule a hnedka prostě jede z hurta prostě z rána. To je herní místnost, jasně. Jasně, oni hledají prostě něco, kde by mohla mít to své heslo napsaný a zatím to vypadá, že jsou na tom špatně, že zatím nemůžou nic najít. Že by jackpot, že bys konečně našla něco, tak se na to podívejte, jak se na to podívejte. Já...
Proč vyletěla do vesmíru? Jasně, ono tam napsané ty datumy a oni nebo vzpomínají nad tím, co jí udělali ten datum za prank. Tady krmili, to by the way, tam je taky taková animace, to si určitě natočíme. To si určitě natočíme, akorát... Neříkejte mi, že se probudila, neříkejte mi, že se probudila. Co je tady za prank? Jasně tady, to je přesně ono, ne, oni měli takovou tu romantickou snídaní s panem sousedem. Jo. What? What? Však je to její bratr. OK. Já se jít v tom šoura nebudu. Bratr, přítel, mně je to šumák. Hlavně je to, že je to pan soused, ale jako... What? What? Jo, tady přijel v jeho Ferrari. Hello. Hello. Oh, hello there. Oh, bomboněra. Asi tady je bomboněra. Vypadá to, jako by to byla bomboněra. Mě na něco kápla, na něco kápla. Francis. Francis, je jeho heslo. Bomba, máme to. Bingo. Let's go. Tak jo, a teďka jdeme na ten prank. Tady ještě nevím, jaký prank udělaj, ale zatím si na to počkáme. Zatím na to počkáme. Paní Čolka už si dává tak 40 minut svýho šlofíka, ale už je vzhůru, okej. Okay, takže oni už asi možná něco udělali a ona se nepůjde teďka podívat na svůj mobil, si myslím. No, venku jedou policajti. To bylo jejich vyzvánění. Já myslím, že tam je do venku hasiči, policajti, záchranka, ty vole, že tam něco stalo v sousedství. A ona měla vyzvánění prostě policejní sirény, hasičské a nemocniční. What? OK, co my se ještě nedozvíme? No, vypadá to, že jí bolí záda, protože jde docela jako, šla docela jako tak jako, že kulhavě. Oh shit. My jsme si s ní udělali prdel na internetu, na Facebooku. Oh shit, a píše jí tam sakra ice cream. Evil Nan, komenty, oh shit, takže my jsme dali její fotku, kterou, prostě její vtipnou fotku jsme dali na Facebook a teďka tam s ní mají všichni úplně srandu jenom. Oh shit, a tak tady na, oh, Granny mu tam dokonce i píše, so ugly. Grandpa baby, od dědy, dítě. Tam svůj koment. Tak to je síla. Oh shit, teďka soused se dá to podívat, jsou... prostě soused se jí úplně regulérně vysmál, what the fuck, takže bychom si s ní udělali sledu na Facebooku. To byl hustý prank, jako neříkám nic, ale ty vole, teďka zjíme všichni její kámoši srandu, prostě Evil Nan, Granny, Ice Cream. Ale Ice Creama tam knockoutovala na začátku, takže jako, to si myslím, že pro něho to bylo dobrý, jako no, že prostě si takhle věděl prostě v plenkách a plešatou. To asi by jako nechtěl nikdo vidět, paní učitelko plešatou. Narozeninová oslava. Pančelko, jdeme na to. Takže jo, co se bude dít? By the way, tenhle prank jsme už hráli normálně v klasické Scary Teacher a uvidíme, co se tam tady bude v tomhle pranku dít, nebo prostě v téhle animaci celkově. Každopádně už jsme na něco kápli, už máme prostě nějaký ten plán, co bychom mohli udělat. A ok, páčidlo, to je klasika. To je prostě přímo jako já. A vždycky taky jdu první pro páčidlo, že jo? Protože páčidlo potřebuje k tomu, aby jsme se dostali do toho baráku, že jo? Našla jako truhlici. Co v ní je? No asi poklad. Asi tam našla starý spodňáry od paní učitelky. I když to asi ne, proč by měla sakra v truhlici. Takže jo, jdeme zase nahoru, to je prostě přesně jako já přesně taky jdu vždycky nahoru prostě, dostat se tímhle oknem do posilovny. No, na něčem se domlouvaj, mě štve, že jim nerozumím, že mluví jak čipánkové. Že jim vůbec nerozumím, takže nevím, o co go. Ale to se za chvilku asi dozvíme. Ona si čte noviny. Klasika. Když nemá co na práci, tak si čte prostě noviny. Jak zarval! Hey you! Hey you! Tak jo, Niko, ukaž nám, co máš v plánu. Ukaž nám, co máš v plánu se svojí kamarádkou. OK, takže zazvonil. To je první věc. A ona si myslí, že někdo přišel na návštěvu. Jenže... Aha.
má nějaký spisy. Jasně, takže oni vylákal ven Nick. Byl já. Dobře, takže uvidíme, co chytí. To je test? Na kterém byla pětka? Nevím, jestli to byl jeho test nebo od někoho, ale hází testy. Jasně, on vzal testy, které měl už opravený a měl asi rozdat potom svojí třídě, že jo? Takže ona asi nechtěla, aby to prostě věděl, co tam je za známky, že jo? Takže jo. Naše dívčí kamarádka zavřela, vypla prout a asi mají pro ní něco připraveného. Nech si zatím s ní hraje nahoněnou prostě, ona onání a oni hází testy. Why not? Tak jo, a už jde asi do tuhého. Vypadá jak od uhlí, jak je černý. Moc černý ty. Tak jo, a co se bude dít? Ona musí dát facku a... Normálně narozeninová oslava, narozeninové překvapení pro paní učitelku. Happy birthday! Pani... Tak tahle narozeninová oslava dopadla docela dobře, sice ji vyprankovali nakonec jsem myslel, že ji prankovat ani nebudou, že prostě fakt pro ní připravili překvapení za ty všechny pranky, ale nakonec se ji vyprankovali tím, že exploval dort, ale ve tváři souseda, tak ten ani nevěděl asi o co go, prostě že to asi nestál zatím, prostě neměl v tom prsty. Každopádně, pranky to byly zajímavý a animace to byly ještě zajímavější, každopádně jestli budete chtít natočení další animací nebo reakce na další animace, dejte na tohle video 2000 lajků, no a to už bude asi všechno, doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli ano, budu pokud dáte like, pokud ještě máte odběr nebo zaškrtnutý zvoneček, tak to udělejte, teďka, děkuju, palec pro tebe, díky moc, no nic a nezapomeňte mi sledovat na Instagramu, mějte se krásně, do videa, čus.